Čau, lidi, já si říkám Darkrai a zdravím vás u dalšího videa a dnešní video je zase z adventu 2021, bude to mapa, která se jmenuje Christmas Chaos. Moc o téhle mapě nevím, jako o většině ostatních map, které o Vánocích budu hrát, proto to bude takové menší překvapení. Měla by to být poměrně akční mapa, uvidíme, co si pro nás přechystá a doufám, že se okamžitě po začátku dozvíme něco o téhle té mapě, protože fakt moje informace jsou mizivé. Mapa je udělaná hráčkou Eris, Doufám, že se vám video bude líbit, počilujte si, usaďte se, můžete se tlemit nad tím, jaká jsem lama ve hře a jak to neumím a pustíme se na to. Máme tady nějaké nastavení mapy, takže já si samozřejmě nastavím Keep Inventory na True, protože nemám rád, když je to na False. Difficulty necháme na Normal, to mě nevadí. Death Counter povolíme. Um, mám dát tabulátor, abych viděl jo, počet smrti. Dobře, pecka. To přesně potřebujeme vědět, protože já jsem totální amatér. Nastavení jsme si prošli, takže začneme. Oh, uh, tma. To se mi líbí. THC, ne, TMC 2.2. Christmas Chaos by Eris. Tadyhle ty informace o těch komandech v chatu se mi moc nelíbí. A čeká na mě zlo. OK. Dobře, to zní lákavě. Pravidla mapy. Přežij jakkoliv jenom můžeš, neopouštěj okraje mapy a získávej vlnu pouze z těch uh, boxíků. Dobře. Najdi a dokonči monument. Takže tohle je Complete the Monument, neboli CTM mapa. Proto nám to vyskočilo na začátku. Prý je to jedna z těch těžších. Oh shit. <laughs> Hrezavý dlouhý meč. Dříve úžasný meč. Jehož poslední síla závisí na troše magie. Tak, já si upeču tyhle ryby, protože máme přežít jak jenom můžem. Jestli je to přežít jak můžeš, tak teoreticky můžu něčit bloky, ne? Nebo, no v pravidlech nebylo, že nemůžu něčit bloky. Prostě mám přežít jak jenom to půjde. Takže doufám, že tahle ta mapa nebude jenom moc dlouho. Zničím si svůj vánoční stromek. To se přesně nedělá, ale tak koho to, koho to štve, že jo? Mám přežít, jak jenom můžu, takže je mi líto. Au. Super. Skvělý nápad hitnout se hned od začátku. Tím si zničím hunger bar. Nevadí. Uh, mám nějaké dřevo. Kdyby mě padl sapling, tak bych byl asi klidnější. Hele, styky. Ty se třeba budou hodit, nevím. Možná něco budeme vyrábět. Uh, vytěžím si tadyhle uhlí. Já hádám, že tohle to bych vůbec neměl dělat, jako ničit bloky nebo něco takového. Ale tak jako, když tady tu možnost mám. Dobrá, je na čase vypadnout odsud, takže... Oh, mám sapling! Actually, mě fakt dropl. Ani jsem si nevšiml. Dobře, tak se ho zasadím, třeba se bude hodit. Je tady další uhlí, nějaké už mám, zase tolik ho snad nepotřebuju. A budu asi co nejvíc... Ty pytle, já jsem se lekl! Vypadni, vypadni Potřebuji to zničit, než se spolne další zombik. Oh shit, oh dobrý, pohoda. uh, jsem se lekl. Tak jo, zabijem tě. Ty máš na hlavě něco silného, tomu dávalo celkem rezistence. Nebo je to tím, že mám jenom dřevěný meč, to bude asi ten správný důvod. Dobrá, takže to byl první zomboš. Lidi psali, že... No, někteří, že je to úžasná mapa, a jiní, že to je totální kravina, a že... Nechápou, jak mohla autorka očekávat, že najdou všichni tu poslední vlnu, což je celkem spoiler pro mě, ale hádám, že se asi budu fakt muset snažit. Někde tady je nahoře spawner na skeletony, respektive na streje, to se mi vůbec nelíbí, toto pěkně začíná. Zajímá mě, jestli bych doskočil... jo, tadyhle za roh. Oh, itemy, to já jsem nemusel ničit ten strom, oh shit. A měl bych si fakt přestat ubírat, protože jídla je málo, oh shit. To jsem si fakt nevšiml, Já jsem myslel, že tyhle ty trepky jsou úplně... oh, oh. Já ho slyším, já slyším. Tady je. Skrček, skrček zombik. Skap, skap. Rychlý píši švor. Co mi nelíbí. Tyhle ty pasti. Já jsem myslel, že to je fakt jenom na blbečky. A sám jsem na to prostě naletěl. Dobře, tripwire hook asi nepotřebuju, ale ten string se mi bude hodit. Třeba si z toho pak vyrobím postel. To by bylo super. Tamhle je totiž i pavouk dokonce. Oh shit, Slyším vás oba. Počkej, počkej, žádný strach, na oba se dostane. Jeden sponer, druhý sponer. Tipné je, že člověk fakt neví, kde tady ty věci může hledat, protože je to prakticky otevřená mapa. Já tady můžu dělat úplně cokoliv, já tohle to můžu zničit, můžu stavět, můžu cokoliv. Oh, oh, shit, já jsem se lekl. Tudy jsem asi neměl úplně chodit. Absolutně nevím, kde mám hledat tu vlnu, protože nejsou k tomu žádné instrukce. Jediná instrukce je prostě přežít. Takže I guess budu přežívat. Dobrý, zatím se mi... Au, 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 au. Nechte mě, oni mají styky na mě. To je creeper, to je creeper. O, oh, oh, ne, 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 ne. Boom, boom. Au, doufám, že to nezničil. Oh shit, možná se se měl nechat tím pavoukem zabít, abych si vyregeneroval hangr. Oh shit, nemám ještě dostatek vlny na postel, to si pak stoprocentně někam položím. Není to zase tak špatné, je to jako taková super mob arena, abych řekl pravdu. Tenhle jsou nějaké zelené značky, znamená to, že je tam jakože zelená vlna, tady už jsem to vybral, možná bych měl za sebou něčit ty bedny, abych... Oho, slepice, ale ní... Ni... O, oh, ohrožený medvěd. Oh, toho bych možná měl nechat tak. Toho bych neměl zabít, ale padají z něho ryby zase na druhou stranu. To znamená jídlo. Bonusový objektiv, nebo jako úkol. Najdi 9 emeraldů podél tadyhle té mapy, nebo jakože naskrz mapou, aby vyrobil blok. Dejte mi víc úkolů, klidně, ty vogo. Umřeš, kámo, sorry. To bylo zbytečně zlé, kruté. Další srandu. Dostal jsem z něho rybu. To je jídlo. Tadyhle mám taky jídlo a

Vážně? Mě prostě vylezl za záda creeper. Oh fuck. Tam byla díra? Ty vole. Dobře, tahle ta mapa je víc nečekaná, než jsem čekal. Ku podivu, když je nečekaná. Ty vogo, ten creeper. No jasně, že to vyhodil do, vzduchu. Spadni. Aha. Ty zase? Tak pojď. Tě zase zhodím, chlapče. <laughs> tak se zhoď sám. Oh, dost mi to ulehčil. Aha, tedy je spawner na creepery. Ach jo. Mám chuť té autorce urvat hlavu. Fakt jako, to, to, to se nedělá. A než mě někdo nazve s prostým sexistou, který je zlý k ženám, ona si začala. <laughs> Skap. Spadni, creeperové. Mhm, láva. Já jsem si to myslel. Už tomu nevěřím tady těm, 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 jak se to jmenuje, nevím. Celé téhle mapě nevěřím. Dobrá, z nějakého důvodu, je tady šíleně otevřená plocha a obří zamrzlé vodopády, udělané přes World Edit. Takže tady něco musí být. A jestli ne, tak jsem tady šel úplně zbytečně, ale hádám, že to ode mě každý čeká. Aha, ne, tak je to tady schválně. Tady to pokračuje. Ty kráso, to je fakt otevřená mapa. To je tučňák. Dangered Penguin. Ne, to je Danger Penguin, takže jako nějaký nebezpečný tučňák. Raději zničíme ten spawner, než se spawne víc nebezpečných tučňáků. Super! Tučňáci! Tři na jednou, kdyby jeden náhodou nestačil. Sadím se, že když mě hitnou, tak to bude nechutně bolet, takže se k ním ani radši nepřiblížím. Uh, vůbec mi to nelíbí, jak jsou tady všude ti mobové. Ale našel jsem nějakou vesničku. Je tady horská chatka, vevnitř Další nebezpečný tučňák. A tady je toho tolik, co já můžu proskoumávat a procházet. Tady je toho fakt šíleně... Oh, oh, to je Creeper Spawner. Až uslyším syčení, tak vím, že je čas zdrhat. Chleba, to se mi líbí, takovýhle dáreček. To jsou pro mě hotové Vánoce. Kam se hrabe Vánoční stromek, kam se hrabou dárky a ježíšek. Dejte mi chleba a já budu spokojený. <laughs> oh, jsem měl lak! Ty vole, já jsem měl lak! Wow, další lag. Tadyhle v tom místě se mi to úplně mega laguje. tohle to bude stát nervy. Aha, vidím zajímavou jeskyni. Takže hádám, že tam má mít. Víte, že když se schováte za blok, tak tím creepera zablokujete a nevybuchne, že? Doufám, že to víte. Pokud ne, tak teďka jo. Takže to je takový bonusový knowledge, který jsem neřekl v shorts videích. Oh shit, to se nedělá. Takže na mě číhat za rohem. Potvora jedna malá chlupatá, pojď sem. Ne, počkat, tučňáci nemají chlupy, že? Tučňáci mají, co mají tučňáci? Peří, co to tady máme? Třeba creeper. díky, vybuchni si. Ne, ty nevybuchneš vlastní ten hm, spawner. Mohl jsi. Oh, A cobblestone. Don't mind if I do. Páni, já si půjdu zničit pro ně ten spawner, než budu pokračovat. Jupí. Oh, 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 oh. Fuck me. Proč mě přijde, že čím rychlejší je creeper, tím rychleji zároveň vybuchuje? No ale... Tadyhle něco je. Že by to byl emerald? Nebo to je vlna? Oh, žlutá vlna! A pro jistotu je jí tady víc, kdybych ji ztratil. Takže hádám, že jedna jediná mě stačí. Doufám. Dobře, takže jsem se dostal za začátek. Mám jednu vlnu. Tohle to je o nervy. Jakože upřímně, když se na to člověk dívá, tak Možná se ani nelekáte, možná z toho máte totální srandu, ale pro mě je to fakt totální hysterický záchvat, když se stane přesně tohleto. Jo? Prostě creeper, boom a, a je vyděláno. Já v té chvíli ztrácím veškerou svoji soudnost, moje nervy jsou v kýblu, já s creeperu mám panickou hrůzu, to je, to je moje nemezis. Takže, ne, Skripi, nejsem kámoš. <laughs> tady je napsáno, toho jsem si předtím nevšim. Převzali to tu tučňáci, zachrante se. Já to tady utnu. Máme jednu žlutou vlnu, takže já se s vámi loučím. Uvidíme se zase příště a zatím se mějte. Podívejte se na další videa, jestli jste je neviděli. A ahoj.